Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu Hledání hodnot, tentokrát s Honzou Kršňákem. Dobrý den, díky za pozvání. Já děkuji Honzovi, že souhlasil tady poskytnout rozhovor. My se teďka vidíme vlastně poprvé v životě, alespoň co si uvědomuju. Setkáváme se tady na letní škole lesních školek, takže hodně je to o pedagogice a o hledání hodnot ve výchově, ve školství a v tady těchto vodách. A já bych se vás, Honzo, na začátku zeptal, kdo je Honza Kršňák? Honza Kršňák je člověk, co rád prozkoumává svět a je hodně závislý na vlastní zvědavosti a má pocit, že něco v něm ho žene pořád dopředu k tomu, aby vlastně objevil, co to tady dává všechno za smysl. Jo. A s touhletou potřebou to nějakým způsobem pochopit se potýkám od dětství a našel jsem svoji cestu, jak se tím moct zabývat i nadále. Takže já se pořád učím, pořád objevuju nové věci a to, čemu se věnuju v vozovkách pracovně, ale ona je to taková zvláštní práce, protože já si vlastně povídám s lidma. A tak v rámci toho povídání jsem přišel na to, že to téma, kolem kterého můžu ten průzkum toho, o čem je svět, nějakým způsobem prohlubovat, je téma technologií a jejich vlivu na náš život. Takže já se zabývám tím, že mluvím s rodičema, s pedagogama i s dětma a vedu takový besedy povídací, na kterých se snažíme vlastně přijít na to, jak nastavit náš každodenní život a třeba i tady tu společnost nebo naše vnímání světa skrz to téma technologií. No. Téma technologií je v dnešní době velmi jako rozsáhlé. Hodně se taky začíná mluvit o tom, že ty technologie nemusí být ve všem dobré. A tento rozhovor vlastně vznikal na základě toho, že jsem byl na vašem semináři, který mě vlastně velmi oslovil, že jsme se bavili o těch, možná můžu říct, úskalích technologie, o tom, že si uvědomujeme, že to není vždycky jako tak úžasné a zázračné, jak jsme si mysleli, nebo jak se nám v mnohých věcech tvrdí. Ale zajímá mě ještě, jak tohle to ve vás vzniklo, že to je takové jako zajímavé téma a já ho vnímám, že člověk tam může být student kybernetiky, zároveň jako psychologie, sociologie, pedagogiky, jak to u Honzy jako vzniklo něco takového, že teďka vlastně děláte ty besedy a sdílíte tady toto. No jako já, když mi bylo 13, tak jsem viděl film Terminátor 2 a dlouhou dobu jsem měl za to, že to byl fakt nejlepší film, co jsem viděl. Pak jsem strávil pubertu koukáním na televizi a hraním počítačových her a to mi dávalo smysl. Pak jsem vystudoval filmovou vědu, kde jsem se koukal na filmy ve škole, to mi taky dávalo smysl. Chtěl jste udělat Terminátora 3? To ani ne, to asi ani ne, ale něco ve mně, jako tam to ještě hodně pořád bylo na nevědomý rovině, co to vlastně jako znamená, jo? Ale když jsem psal diplomku, tak jsem četl knížku Úsvit robotů a zánik lidstva od Kevina Warwicka, což je jeden z průzkumníků robotiky, který už na začátku tisíciletí si nechal nainstalovat čip do ruky, kterým si potom na univerzitě otvíral dveře. A tam jsem se vlastně poprvé setkal s tím výhledem naší společnosti, že teda vyprodukujeme ty roboty a všechny ty technologie, které budou ten svět řídit za nás. A tam jsem si uvědomil, že ten Kevin Warwick je vlastně ten černoch z toho Terminátora 2, za kterým ten Schwarzenegger jde mu říct, hele, ten výzkum tady toho robota, který vy provozujete, vlastně není dobrý a přesvědčí ho, že to není dobrý a vezmou tu ruku, která tam zbyla z toho prvního Terminátora a zničejí. Jo. A teď já jsem najednou vlastně viděl toho Warwicka v té roli toho vědce, který zkoumá ty Terminátory
A tam jsem nějakým způsobem poprvé zacítil, že vlastně tenhle ten směr naší společnosti není úplně OK. A pak později, pak jsem byl na prázdninách ve Španělsku 4 roky a v rámci toho jsem hodně jako studoval nějaké alternativní weby a koukal na hodně jsem zkoumal svět dál. A jedno z videí, který jsem viděl, byl nějaká dokumentární reportáž z veletrhu vojenských dronů, který tenkrát byly nová technologie kolem roku 2010, dejme tomu. A tam byl chlapík, který pracoval v té firmě na ty drony a ten explicitně říkal, mě baví vyrábět terminátory. Jo? A teď tam byly prostě ty generálové a ty tam uzavírali ty vojenské kontrakty na ty drony. Jako ve smyslu stroje, který někoho likviduje. Ano, přesně tak. On prostě přímo věděl, že pracuje ve firmě, která vyrábí terminátory a to je to, co ho na tom fascinovalo. Jo, jedna z velkých otázek dneška je, jestli by měly být dovolený autonomní zbraně. To znamená v principu dron řízený nějakým algoritmem, kterým je umělá inteligence, která detekuje nějaký cíl, na bázi algoritmu rozhodne, jestli ten cíl je nebezpečný, dá automaticky příkaz tomu dronu a ten dron vystřelí na toho člověka, aniž by tam vlastně v tom řetězci byl nějaký člověk a někdo měl nějakou moc s tím něco jako dělat nebo o něčem přemýšlet. A to je velká etická otázka dneška, jestli takovýhle systémy chceme mít. Jo? Ve jménu záchrany lidského života na bitevním poli se nám prodává, že bude super, když tam budou bojovat ty stroje mezi sebou. Jaký to bude mít smysl, vlastně nevím. Jo? Jako k čemu je válka, kde se na poušti sejdou 2 armády strojů a střílejí na sebe, mi není jasný. Jo, ale jako možná je to špatně položená otázka, protože prostě hledat smysl ve válce je možná marná věc. Jo. Každopádně tady to zní jako ještě vlastně šíleněji, jako když si člověk dá jako představy a důsledky. Tohle jsou šílené věci, ale pak je tam ještě jako druhá rovina technologií a to je jejich každodenní užití. Jo, ta vojenská technologie to je nějaký extrém, který je třeba důležitý, protože tlačí technologický vývoj hodně dopředu. A reálně my nevíme, jaký jsou technologické jako novinky v armádě, my to prostě nevíme. Jo, k tomu se prostě nedostanete, to nemáte jak vyzkoumat. Ale je třeba zajímavá informace, že armáda dokáže vypnout internet. Jo, takže armáda každý země v případě jako nějaký krize se dokáže zmocnit těch základních bodů internetu v té zemi tak, aby ho mohla použít pro svoje účely a případně jako s ním nějakým způsobem pracovat tak, jako ona potřebuje. Za předpokladu, že ta infrastruktura není zničená. Jo, když je zničená, tak samozřejmě mají nějaký alternativní, jak se propojit mezi sebou, ale prostě armáda je schopná vypnout internet v rámci státu. By the way. Ale to není tak zajímavý. Zajímavý je, že já jsem ještě jako přitom přišel vlastně skrz nějaký životní zkušenosti k tomu, že žijeme ve společnosti, kde se lidi už vlastně nejsou schopní na ničem dohodnout. Že máme jakoby velký komunikační deficit nebo jako velmi malou schopnost se třeba sejít ve 20 cizích lidech a domluvit se na nějakém postupu. A nebo že máme nějaký celospolečenský krize nebo nějaký jevy, ke kterým by bylo fajn začít hledat řešení, ale vlastně vůbec nejsme schopní se k tomu nějakým způsobem postavit a s klidnou myslí a racionálně se jako pobavit o tom, co by se teda dalo udělat a pak to začít dělat. Takže když jsem zase zkoumal ty technologie a já už jsem v kontextu těch dějin filmu zkoumal, jako se zabývali i jinýma technologiemi, jo? Nebo to s tím prostě souviselo. Takže já jsem četl o internetu a o těch věcech už dřív. A vlastně ten jako internet sleduju od 90. let, kdy prostě postupně jako prosakoval do Čech. Takže jsem se tím začal zabývat a začal jsem se tím zabývat v kontextu dětí, prostě protože jsem začal dělat intuitivní pedagogiku a lidi se mě začali ptát, lidi z okruhu alternativních škol, co si o tom myslím, jestli teda děti mají být na telefonech, nebo co jim teda dělají ty obrazovky. A já jsem přišel na to, že mě to téma zajímá.
a začal jsem se tomu věnovat. Původně jsem chtěl mluvit s dospělejma o dospělých, protože dospělí v rámci závislosti na technologiích nebo v tom jako ponoření se do toho technologického oceánu máme větší problém než děti. Jsme v tom hloubš, jsme na tom víc závislí. Ale přišel jsem na to, že v tom roce 2017-18 to ty dospělí vlastně nezajímalo. A že prostě na besedu závislost rodičů na technologiích rodiče nepřijdou. Ale přijdou na besedu závislost dětí na technologiích. Protože my jsme přece v pohodě, děcka mají problém. Ano. A teď jde o to, jak vlastně, teď jsem za ty roky dal dohromady, nebo poznal jsem ten svět těch dětí. Napsal jsem o tom knížku, ta je prostě k dispozici. Ta kniha se jmenuje Digi děti. A teď jde o to, jak vlastně přijít společně na to, jak se k tomu postavit z hlediska dospělých, protože za těch 6 let se změnilo i to, že ty dospělí si začínají uvědomovat, že vlastně máme problém. A je to právě o tom, že ta společnost, ve které žijeme, společnost kompletně vytvořená médiema a technologiema od, dejme tomu, 15. století, v momentě, kdy se digitalizuje, tak podstupuje nějaký významné změny a ty digitální technologie a internet jsou vlastně tak mocné technologie, že my si začínáme uvědomovat, že to něco s náma dělá, nevíme úplně co, ale každopádně, jak to běží čím dál tím rychlejc a hustějc a komplexnějc, tak nám to nedává smysl. A tenhle ten nedostatek smyslu začínáme cítit. Mě velmi zaujala ta myšlenka na semináři, které jste se teďka i dotkl, že vlastně ta minulá doba byla nějakým způsobem určována, nebo hlavně určována vlastně vynálezem knihtisku, že to byla taková jako několik staletí doba knihtisková. A teďka, že prožíváme vlastně tu velkou změnu do té doby digitální. Mohl byste třeba o tomto něco říct, že co to vlastně znamená, když je společnost, která je založená na knihtisku, na knihách, a vlastně média, komunikace, vědění, potažmo i vědomí se odehrává v těch knihách a když teďka do toho vlastně vstupuje internet, potažmo i ta digitalizace v tom jako hlubším stádiu, do kterého nějak teďka začínáme vstupovat. Já to zkusím říct nějak stručně, ale aby zároveň v tom obrazu ale byl ten jako velký příběh, který si málo kdy uvědomujeme. To je na samostatné rozhovory hluboká témata. My v naší kultuře máme samotnou lidskost definovanou ze schopností používat nástroje. To znamená, někde na začátku lidstva jsou nějaký momenty, kdy se člověk naučil používat oheň, kdy se člověk naučil používat řeč. Jo, a něco se tam stalo, co nás vlastně jakoby vyděluje nebo staví v jisté optice nad zvířata a rostliny. A to, co těma nástrojema jsme schopní dělat, je, že jsme schopní proměňovat svět kolem sebe. A až do nedávna jsme si fakt mysleli, že tohle je konstitutivní vlastnost technologií. Teď jak přicházíme na to, že jsme to předělávání světa dost jako přetáhli a že by vlastně bylo fajn zpomalit, tak si začínáme uvědomovat, že to byla jako hodně narcistická představa, že jsme ty jediný, kdo si upravuje svět, protože ptáci si staví hnízda, mravenci staví mraveniště a termiti staví super komplikovaný termitiště, které jsou ohromně jako tepelně krásně, ideálně zaizolovaný a je tam větrání, ve kterých vyrůstají houby, které jsou přesně jako nadizajnovaný, aby zabíjely bakterie, které by to tam jako škodilo, jo, nebo obráceně, jo. Je to prostě strašně komplikovaná věc, a tohle se všechno děje, jo. Stejně jako mykorizní sítě v lese jsou jako velmi zajímavá záležitost, která souvisí prostě se sítěma a podobně. Nicméně zpátky k lidstvu. Takže my žijeme v nějakém vztahu s technologiemi a ty technologie nebo nástroje a technologie, to je jedno, jaká je ta definice mezi tím, nám vlastně umožňují navyšovat naší moc. Jedna z těch teorií
Že jedna z těch teorií, proč existuje technologie, je, že my se cítíme jako nahý, bezmocný, vlastně velmi křehký bytosti a díky technologiím máme prostě větší sílu a jsme schopni dělat větší věci. V okamžiku, kdy jsme vymysleli technologii zemědělství, tak jsme se mohli usídlit na jednom místě. Mělo to svoje dopady, vynecháme teď zemědělství. Zajímavý je písmo, ještě zajímavější je abeceda. Protože v okamžiku, kdy se z písma stává, kdy je to písmo obrazový, tak ono ještě obtiskává svět. A ještě jakoby ty znaky vycházejí z těch proudů příběhů nebo dějů světa. Jo, takže ryba, znak pro rybu je prostě ryba. Jo. A kopíruje to tu rybu. Ale pak vznikne abeceda a ta abeceda najednou oddělí člověka tady od toho proudu. A David Abram v knížce Kouzlo smyslu popisuje ten vznik abecedy a důležitost abecedy jako ten moment, kdy vlastně člověk se mohl zastavit a zamyslet se nad tím, co myslí. Pro něj je vynález toho média abecedy, nebo té technologie abecedy, momentem, kdy vzniká schopnost lidského vědomí, nebo sebeuvědomování. Jo? A indiáni, nebo ty předabecední národy, nebo ty jenom orální národy, ty plynou. Používají řeč, ale ta řeč jakoby jima prostupuje jako proud a on nemá schopnost, ten indián, se jako zamyslet nad tím, jestli bude říkat jako jistý věci. On prostě říká ty věci. Přišel na to, ten Abram si toho všimnul, když jel Austrálii autem, krajinou s nějakýma aborigincema a zjistil, že ten aboriginec začal zpívat, ale zpíval neskutečně rychle. Jo, hrozně rychle, prostě nepřirozeně rychle. Protože aboriginci mají písně, které vycházejí z té krajiny a když jdete kolem nějakého místa, z toho pohybu, tak zpíváte tu píseň, která se věnuje tady tomu kopci nebo tady tomu místu a na jiném místě zase zpíváte jinou píseň. No a on jak jel rychle tím autem, tak potřeboval odspívat tu píseň, aby udržel ten řád celého vesmíru v pohodě. Jo, takže oni zpomalili, aboriginec zpomalil a jeli prostě rychlostí chůze, aby aboriginec byl schopný jako odspívat píseň. Jo, nebo indiáni říká, když mluví o tom, že někdo něco vypráví, tak vypráví o tom, kde se to stalo a komu se to stalo. Ta řeč, nebo ten jazyk, tam není ještě oddělený, jako by visel někde ve vzduchu sám. Jo. A tyhle ty všechny změny jako se dějou stovky let nebo tisíce let. Jo. Teď jsme třeba v roce 2500 nebo 500 před naším letopočtem a Řekové začínají jako zapisovat v alfabetě, což je jiný typ abecedy, než měli Hebrejci. Tam to ještě bylo trošku jako mezi. No a tohle to fungovalo, dejme tomu, 2000 let. No. Pak přichází knihtisk v 15. století, přičemž Gutenberg nevynalez knihtisk kvůli Biblii, ale kvůli tisknutí oficiálních dokumentů. To byla jeho motivace. Jak to nakopírovat, tu listinu, kterou psali do té doby rukou, aby to bylo efektivní. Jo. A existuje třeba španělský zákoník, první španělský zákoník, prostě 2 bychle zákonů, někdy z 12. nebo 13. století, teď přesně nevím, jo, Alfonso XII., který sice napsal zákoník, ale 200 let neplatil. Už jako u jeho syna neplatil, protože on nesouhlasil s těma zákonama. No, takže se svýmu tátovi postavil prostě jinak a úplně to jako odešlo, protože ten zákoník byl sice napsaný, ale ten stát, v uvozovkách stát, protože to nebyl úplně stát v dnešním slova smyslu, neměl kapacitu ten zákoník nějakým způsobem prostě vymáhat. Ale s tím knihtiskem začíná vznikat situace, kdy se na ty listiny věří. Jo, takže v 16. století se objevuje věta, co je psáno, to je dáno. Která do té doby prostě, jak co je psáno, to je dáno, jo? Tak to škrtneš a je to prostě jinak. Jo? A tenkrát se tomu začalo věřit. V 17. století vznikají pojišťovny a bankovní systém, který jako ustanoví nějaký technologie šeku a dluhu taky ze středověku, ale najednou se to prostě propojí. V 17. století začíná vznikat teorie státu. V 17. století začíná vznikat moderní věda
až v těch následujících stoletích vznikají akademie věd, to znamená, ta technologie knihtisku generuje určitý struktury, kolem kterých je možný zorganizovat společnost takovým způsobem, jak to známe z 19. a 20. století, kdy tato technologie byla ustanovená a kdy vzniknul vzdělávací systém, aby to jelo dál. To znamená, na konci 19. století se vymyslí například pravopisný písmo, jakoby krasopisný písmo, protože jde prostě o to, aby se každý naučil jednak číst a jednak psát do účetních knih tak, aby to po něm bylo k přečtení. Aby se vlastně normalizoval ten způsob psaní. Jo, když jako středověké knihy jsou prostě chaotický, jo, tam žádná gramatika nebyla. Gramatika v psaní vzniká až v 18. 19. stoletích v rámci vzniku národních států. Jo. Další věc, která je zajímavá třeba už z hlediska jako písma a ty abecedy, je, že díky tomu věříme v lineární čas. Jo, čas jako v těch starých kulturách je cyklický. Lineární čas vás napadne, až když máte písmo a čtete jako po řádkách. Tím, že se ta abeceda vlastně vydělí z těch proudů časů, tak vzniká prostor pro abstraktní prostor. Vzniká třeba křesťanský nebe, který není tady, ale někde jinde. Jo, vzniká, jakoby otevírají se nějaký skuliny, jak vnímat svět jinak. A ty lidi je používají, měnějí společnost kolem sebe, ale taky měnějí vnímání, protože ta daná technologie vám umožňuje to dělat jinak. Takže, a to dělá každá technologie. Jo, my žijeme jakoby v představě moderní, že my jsme ty páni, který ty technologie ovládají. Ale realita je taková, že jakmile máte nějakou technologii, tak se té technologii přizpůsobujete. Jo. To je taková myšlenka vlastně, která nevím, jestli je z nějakého indiánského kmene nebo z nějaké starší civilizace, o které se vlastně tvrdilo, že neměli vlastně ani jako kolo. A jiný takový výklad byl, že vlastně oni vlastně to kolo jako měli, ale že ho vlastně jako odmítli, protože viděli vlastně ty důsledky, že když jako přijdou s kolem, tak to bude dopravní prostředek, pak to budou silnice, přestane se chodit a celé se to vlastně bude muset, jako je to možná tak jako nadsázka, jo, ale vlastně navazuje to na to, co říkáte, že jakmile právě přichází technologie, tak ona přichází z nějaké potřeby třeba něčeho usnadnění, ale a z toho, že jako já si myslím, že ji budu ovládat, ale nakonec to vlastně jde naopak i v takových těch jako malých věcech, jo? Že třeba měl jsem jako kotlu a teďka koupím ten křovinořez, ale najednou teda musím prostě do toho servisu, musím ten benzín, musím ten olej, musím tady tohleto a vlastně přichází, že jako potřeby technologie, které vlastně mě začnou měnit život a já se musím přizpůsobit, protože si myslím, jako, že mě to pomáhá. No a do tohoto vlastně toho teda knihtiskového světa přichází teďka ta digitalizace a v čem jako dokážete říct nějaké třeba takové, já vím, že je to jako obrovské téma, ale nějaké hlavní rysy, ať už ve fungování společnosti, nebo možná i jako jejího myšlení vlastně, když se tady tohleto nezmění. No. Ta společnost založená na knihtisku v rámci řízení organizací nebo společnosti generuje pyramidy. Jo, to znamená, nahoře někdo napíše nějaký dokument a ten pošle dolů a ty tam něco udělají nebo přidají stránku a pošlou to zase dolů a ty to zase pošlou dolů, až se to dostane k té základě. Takže nahoře je ministr školství, pod ním je ministerstvo a pod ním jsou ty jednotlivé školy. A teď, když ministr něco rozhodne, tak ono to steče dolů a ty lidi dole se podle toho začnou chovat. V okamžiku, kdy tohleto digitalizujete, tak můžete přeskakovat ty jednotlivé stupínky. Takže ten ministr může poslat mail rovnou na ty školy. Už nepotřebuje ty náměstky a to ministerstvo mezi tím, aby to zprocesovali. A zároveň z té školy můžou odpovědět na ten mail rovnou tomu ministrovi. Nemusí úředníci, aby to teda odnesla náměstkovi, aby to teda náměstek dal ministrovi. A to dělá, že se z té pyramidy stává síť, která je vlastně horizontální. V jedný, jakoby v jedné linii, když tam jsou nějaký prostě podúrovně. Ale
hlavně to demokratizuje schopnost nebo možnost vytvářet ty informace. To znamená, v tom tradičním systému masových médií, ať už je to knihtisk, vy, když máte to nakladatelství, tak určujete, které knihy vyjdou a nikdo jiný nemá přístup k těm tiskárnám, takže nemůže vytisknout knihy. Když máte noviny, tak prostě ty noviny jsou vytisklý a ráno vyjdou a všichni čtou stejné noviny. Ale v momentě, kdy nepotřebujete mít přístup k té tiskárně, protože se to digitalizovalo, tak máte webové stránky, máte tisíce různých zpravodajských webů a každý tam může napsat, co chce. A každý může jako označit článek, udělat CTRL-C, skopnout si ho k sobě, tam něco předělat a klidně s podobnou grafikou nebo s jinou grafikou ho dát ven na jiném webu a vlastně ho proměnit tu informaci, což může mít demokratický potenciál, ale to, co se děje, je, že samozřejmě ty standardní média, které se snaží udržet tu dominanci, tu kontrolu, být ty gatekeepři a modelovat ten diskurs společnosti, proti tomu peskujou, protože jim to bere ten monopol na to, že já jsem ten editoriál, který rozhoduje, který příběhy jsou správný a který ne. A další věc, která je dost důležitá, je ta, která vychází z toho, co je psáno, to je dáno. Jo. Což je, u čeho je zajímavý, že prostě tam jsme jako začali věřit, že to, co je napsané, je reálný. Jo. Pak se to trošku začne komplikovat v 19. století s vynálezem fotografie, ale objektivu se neříká objektiv pro nic za nic. To je prostě objektivní nástroj, který objektivně zaznamenává realitu. A když něco vyfotíte objektivem, tak to, co jste vyfotili, takový skutečně je. Což je pozoruhodný, protože jako 100 let nebo 120 let byly fotografie černobílý. Jo, takže my jsme věřili, že když si necháte udělat černobílou fotku, tak ta fotka realisticky zobrazuje to, co vyfotil a ten svůj referent. A přestože to bylo černobílý a přestože všichni víme, že realita černobílá není. Jo? Ale fotka je pravdivá. Jo? Od začátku se fotky falšovaly a byly mechanismy. No, tak bylo tam to vědomí toho, ne, že tam jako chybí ta barva. No, právě že ne. Jo? Jakoby vědomí tam bylo, ale je to vlastně jedno. Jakoby ten mozek prostě si tam dodal, nebo to interpretoval, jako že to je prostě skutečný záznam reality, strojovej. Tím pádem tam není žádný subjekt, žádný člověk, který by to narušil vlastní subjektivitou a tím pádem je to objektivní. Protože to všechno vznikalo v době, kdy jsme věřili na to, že tady je nějaký subjekt, objekt. A to, co dělají digitální technologie, je, že odstraňují ten referent. To znamená, klasická analogová fotka potřebuje židli, od který se odrazí světlo, aby dopadlo do objektivu, který to chemicky zpracuje a vytvoří fotku židle. A vy, když máte tu fotku židle, tak víte, že existovala nějaká reálná židle. V okamžiku, kdy začnete vytvářet digitální obrazy, tak jste schopni udělat fotku židle, která nemá ten referent. Prostě to celé vznikne v počítači. No a to je velmi důležitý, protože v momentě, kdy digitalizujeme společnost, tak ten referent tam chybí. Takže u toho byrokratického systému založeného na knihtisku my jsme se trvačností a důvěrou v knihtisk a důvěrou v reálnost těch černých fleků na bílém pozadí si mysleli, že když někdo jako napíše na ministerstvu tohle je takhle a takhle, tak to tak skutečně je. Myslíte, že přichází doba, kdy vlastně už nebudeme moct ničemu vlastně z tohoto věřit? Já jsem teďka slyšel takovou jako větu, která byla nadsázkou, ale pobavila mě, velmi trefná, že byl to, řekněme, někdo z alternativní scény, co si povídal s jedním novinářem a řešili tam nějaké jako paradigma o tom, co je reálné, není reálné. A on tomu novinářovi říká, no a podívejte se, dnes už to konečně máme oficiálně řečeno vědci, že s příchodem algoritmů umělé inteligence už nemáme věřit vůbec ničemu. No. Protože už vlastně všechno může být jako vytvořeno. A jak se tady o tom bavíme, tak já se jenom tak jako vnitřně směju, že když jsem vlastně semka jel, tak jsem si zapl rádio, že si tam bude nějaké zajímavé povídání. A byla tam upoutávka na pořád. A bylo to, že ze života Karla Gotta
čte umělou inteligencí vytvořený Karel Gott. Říkal, to je neuvěřitelné, to nemyslí vážně. Jo, že s tím přichází spoustu jako různých jako etických otázek vlastně, jestli já jako odejdu na druhou stranu a jako jestli oni si mě tady můžou nechat, abych já teďka, já nevím, tady prohlásil nějakou propagandu, že jo, když prostě jako to někdo bude chtít. My jsme za poslední stovky let vytvořili spoustu technologií a spoustu médií, které nám pomáhají porozumět světu. Knihy jsou super. Kniha je technologie, nebo super, mají svoje mouchy a mají svoje, prostě něco to dělá, nemá cenu ty technologie jednu po druhou brát, která je dobrá, která je špatná. Jo? Prostě každá má nějaké plusy a každá má nějaké minusy. Kniha vám umožňuje jednak se ponořit do svého vnitřního světa, to znamená, to vědomí u té abecedy se rozvíjí prostě četbou knih, ale zároveň vám umožňuje například mluvit s mrtvejma. Jo, kniha je médium na zaznamenání myšlení mrtvých lidí, což je super. Bez toho by věda nemohla existovat. Takže existuje věda a ta věda skrz technologický pokrok a ten jako průnik techniky a vědy je dost jako složitý. Jo? Někdy je potřeba nejdřív ta technika, která umožní ten náhled té vědy, ale to je fakt detail. Objevila spoustu věcí o tom, jak funguje svět. Ale díky tomu, že to byl stroj, se dostala i do sféry, která není lidská. Kvantový svět není lidský. Rychlost světla není lidská. Matematika provozovaná počítačema je v takových rozměrech, že už nejsme schopni ověřit, jestli ty výsledky jsou takový, jaký jsou. A někdy jako novověk se vyznačuje tím právě důvěrou v lidskou racionalitu, důvěrou v lidský vědění a vírou v to, že když všechno pochopíme, tak to budeme moct řídit. A že máme na toto pochopit a všechno vědět. Takže se říkalo, vědění je moc. Souviselo to s mapama a kolonizací, když prostě znáte mapu toho terénu, tak prostě jste jejich vlastníkem. A teď se ale ukazuje, že těch poznávacích technologií díky internetu a počítačům a dalším technologiím máme tolik, že těch informací vygenerujeme takové množství. Jo, konkrétně se mluví o tom, že každý rok vygenerujeme polovinu všech informací, které jsme vygenerovali za celý lidstvo do té doby. Jo, takže to jakoby exponenciálně roste. A my už ztrácíme lidskou kapacitu to zpracovávat. Umělá inteligence je zajímavá v tom, že tohle to jako explicitně říká. A explicitně je to založená technologie, která funguje proto, nebo způsobem, že nefunguje jako člověk a nikdo ji neřídí a učí se sama, vlastně se sestrojuje sama. No a tam se to jakoby materializuje nebo zviditelňuje, ale zároveň v tom informačním oceánu nebo v tom oceánu poznání se ukazuje, že to jako naše poznání nebo to vědění, což není vědomí, ale vědění, má nějaký limit. A že když těch poznatků a informací a objevů je moc, tak to najednou znamená, že vědění znamená bezmoc. No, takže na jakoukoliv otázku dneska najdete výzkum, který vám to potvrdí, a druhý výzkum, který to zamítne. Protože je prostě tolik univerzit, který něco zkoumají, že prostě na všechno najdete tyhle jako nějaký odborníka, který tohleto tvrdí. Jo, v tom případě dětí, proto já říkám rodičům, nic z toho, co říkám, není založený na výzkumu, a vás výzkum nezajímá, děti se stejně blbě zkoumají. Nikdo nedal jako skupinu dětí na 3 hodiny denně k televizi a druhou skupinu bez televize, aby zjistili, jestli jim to škodí. Že i kdyby to mohl udělat, tak by stejně tam je tolik dalších faktorů, že by nemohl dokázat, že to za to může ta televize a nemůže za to množství hlazení mezi 1. a 6. měsícem. Jo. A takže, moment, já to jenom dopovím, abych se nestratil. Takže jsme v té době, kdy ano, nemůžeme rozhodnout, co je skutečný a co je neskutečný, co je pravdivý a co je lživý. Pokud budeme spoléhat jenom na ty externí zdroje informací. Pokud pojedeme dál v tom novověkým způsobu poznávání světa nebo vědeckým nebo skrz průmyslovou revoluci, aniž bych říkal, že věda je špatná, věda je dobrá, věda má jako super jako příběhy. To jako není o tom, že určitě nevyplývá vědu, jo.
ale prostě jsou tam určitý hranice a ty hranice nám říkají, že vedle těch externích způsobů poznávání světa nebo objektivní reality, jak jsme tomu dřív říkali, ale to je starý příběh, je potřeba to změnit, existují i další způsoby, kterým říkáme intuitivní nebo imaginativní nebo myšlení srdce, jo, to je jedno, jak to budete říkat, který nám umožňují člověku jako soběstační bytosti nebo sebevědomí bytosti, což je něco, co jsme nabili za těch posledních 2,5 tisíce let díky tomu knihtisku a díky jako moderní civilizaci, rozhodnout, co je pro nás život skutečně smysluplný a životodárný a co je pravdivý. U konkrétních věcí, jestli tenhle obrázek je reálný nebo není reálný, to může být těžký. A je to vlastně kolikrát jedno. Jo. To je možná dobré říct. Ale možná existuje určitý spektrum záležitostí, u kterého to jedno není. Jo. A tím, že my jsme žili teď těch 500 let ve společnosti, která se programově vydělovala z přírody a z řádu, ať to znamená cokoliv, tak jsme se teď ocitli jako v tom prázdnu, kdy prostě poznáváme, že někde byla nějaká chyba. Jo. A jedna z velkých chyb, a to si, jako je důležité si všimnout, že to protiřečí trošku tomu, co jsem řekl před chvílí, je myslet si, že člověk může všemu rozumět a všechno přizpůsobit sám sobě. Že jsme tím centrem života, který to všechno řídí a že náš mozek nebo náš rozum jsou těma orgánama nebo něčím, jo, to je zase, vynechme tu definici, tu terminologii tady u té věci, co může vlastně ten řád stvořit úplně nově.